Tak. Popr se o ten balón. No, pánové. Pojď, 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 Luky. Jednoduše. Aďu. Mari, Mari, Mari. Dobře, Luky, výborně. Pojď, pojď, pojď. Výborně. Artur. Pojď, tyku zaber. Zaber, Mari. Výborně, Deni. Ano. Ale vy jste tam jak na procházce. Krásný balon, výborně.
Máro, za ně. Kubine, probuž to, pojď. Dostaň se tam. Pojď. Máro, Máro. Pár přihrávek jsou na druhé straně. Jaj, kuci, kuci, kuci. Není pojď. Není. Jari, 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 neskaž to! Pojď, Honziku, pojď! On zaběž! Oh! To bylo, Jari! Pojď do strany hned! Do strany, pojď, Máro! Běž. Pojď, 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 teď to máš, výborně. Áno, pojď ještě, pomoct. Thank you.
Zeliško. Výborně. Kde se tady motá ta nároba? Jiří, Jiří, čistě! Ty ruce u těla. Dobrej, dobrej. Au! Jau! Ještě! Tři bacha! Ty varo, kluci, vy se tam pomlátíte. Dobře, ruky. A rozdej! Ne! Do žlutýho! Výborně, Marta. Dělej, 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 dělej! Mari, Mari, Mari! Kurňa, Jirko! Luky! Jiří, Jiří, Jiří! Oh! Škoda! Bylo to dobrý, kluci, ale... No, tak, tak teď už to dobrý není! Okay, boy.
Eny. Čo, ty? Finále, pojď. Kluci. Výborně. Hraj to, hraj to. Zaber. Pošli to do lajně. Do lajně. Tak, a pojď, Eny. Výborně. Vem to. Zaber. Tik. S modrýma nehrajeme. Mluvte. Ježišmarja. No, nepříjemný. No, srazil se solidně, no. Jaro, nehádej se s rozhodčím. Dobře, Oťas, výborně. Eny. Honziko! Eny! Ježišu moru! Ejajo! Já vedle! Eny, dáš? Paťáku? Pojď, Paťo. Netahy ho za dres. Kubí? Jaro. Trošku sklidni hormona. Primusum. Jo, tam ještě. Pojď dolů, Pojď dolů. Já už jsem měl zůstat. No, tak tam někdo zůstal další. Někdo tam zůstal. Kuba nevystřídal. Hoďas! A to už můžeš! Jo, pěkně Mára! Jo,
Vy ne, jsme řekli, střídáme a ostatní jdou pryč, ty tam zůstaneš, tak vidíš, kým hraješ. Má klapky. A dáš mluvit. A bum. Dobře. Nohy. Nohy. Jo, to škrtal. Ajaj, Jiříku zaber, Jiříku zaber! Sporně! Sporně! Zaber, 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 zaber! Ale měl si pořádnou snídaní, tak tady koukej nechat. A to tady volný. Dobře, Luky. No, lachy, lachy, lachy. Lachy, lachy, pojď, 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 pojď! Oh. Ráda. Emečko! Haro, dělej! Zaber, zaber! Oh, chudo! Oh. No, Jiří. Haro, může? No neboj! Boj, Máro! Ještě! Dobře! Pojď a vytáhni to, pojď, je to tady nahoru! Jari, jari, jari! Laši, jen tam! No, Laši! Laši, pojď, máš tady otíka! Ara. Ale jde o střídání,
Voda! Zemára, výborně, počkej si tam. Čest, tak ještě 10 minut asi. Poberem, poberem, ano. Pojď, pošli to dopředu. Ups. Jary, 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 čistě. Jaro, ne. Dobře. Není vidět. Jary, jary. Není. Běž, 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 běž. Pošli. Pošli. Škoda. Oj. Bacha, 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 kluci. Ano, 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 vadí, dobře. Výborně, Míšo, výborně. Pojď, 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 pojď. Páťo, Páťo, Pátíko, je, ježišmarja. Jo, to byl. To se dává. Dodělám. 28 minut, takže ještě chvíli. Kolik? 35 se hraje, ne? Ne, 25. 25? No. Tak to už byste měli končit, ale já bych řekl 25. Tak běž, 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 Páťo, to už dáš! Tak Páťo, ještě dvakrát a dáš ho tam. Páťo, to už dáš, máš to nacvičený. Pojď, máme balo. Mary, Mary! Dobře. Jare, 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 jare! Páťa! Pojď! Páťo! Páťa hodil nerva. Páťáku! Jde o to, jak na to reaguješ. Jo, ty se tak chcete kvíli zbytečně. Tři takhle chcete. Obrana, kde je obrana? Jo, přihrává. Nara. Jo, si nevyšlo. Druhá si měl střed. Střed, střed. Odpítej. To je, co bude dělat. Jo, dělej, patrák. No, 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 Eny, Eny. Mary, Mary! To samý. Jo, tak se nevštěkují. No, to je, co se na to bude dělat. Jo, tak Eny, bacha, Eny, stouvej! Výborně. Jaro! Jaro, ještě jednou a jdeš ven. Zkus paní radši leže. Pojď to roztáhnout, koukej. Eny, hypuji! Lepší, ten nám pomůže. Dobře, Cuba.
Pojď, kdo tam je? Pojď, dělej, Frančišku. Dobře, brankář! Hedy, proč mu to nedá? Měl vedle tebe byl! Jo!